Hradčany a zejména Pražský hrad je nejen historickým symbolem české státnosti, ale také nejdůstojnějším místem pro předávání medailí a ocenění. Právě zde, v historických prostorách Španělského sálu, předávala panevropská společnost Comenius 30. listopadu 2012 již po 17. svá prestižní ocenění v rámci soutěže Českých 100 nejlepších Lady Pro a Gentleman Pro. Slavnostního večera se zúčastnilo na 700 významných osobností veřejného i podnikatelského života. Dění v sále tak ovládly ty nejlepší firmy, okouzlující dámy a šlechetní gentlemani, kteří byli po pečlivém výběru oceněni. Cílem soutěže je zviditelnit a ocenit ty nejlepší české firmy a osobnosti napříč všemi obory. Jednou z hvězd letošního ročníku Lady Pro 2012 se stala známá česká podnikatelka Jaroslava Valová. Čestný titul Lady Pro, nebo chcete-li profesionální lady, chce společnost Comenius dávat takovým ženám, které ve své manažerské, obchodní, politické nebo vlastně jakékoliv jiné významné činnosti a kariéře dosahují mimořádných výsledků, a to mnohdy v obtížnějších podmínkách, než jaké mají k dispozici muži. Lady Pro je tedy žena, ve které se snoubí profesionální vysoká inteligence, obdivuhodné nasazení, to vše smíchané s obrovskou dávkou šarmu, elegance, kultivovaného chování, empatie, chcete-li. Ocenění v kategorii Lady Pro 2012 si Jaroslava Valová osobně převzala od prvního zástupce náčelníka generálního štábu, generálmajora Miroslava Žižky. Jaroslava Valová je úspěšná česká podnikatelka, která společně se svým manželem založila v roce 1990 firmu stavebních izolací, keramiky a obkladů, zkráceně SIKO. Postupem času se z malé regionální firmy stala celorepubliková jednička v oboru vybavení koupelen s širokým sortimentem produktů. Dnešní akciová společnost SIKO Koupelny přesahuje svým ročním obratem částku 2,5 miliardy korun. Slavnostním večerem hosty provázeli známí moderátoři Jolana Voldánová a Daniel Takáč. O kulturní program se postaral populární swingový orchestr Za Trest Band. Důstojným překvapením se stala módní přehlídka známé české návrhářky Tatiany Kovaříkové. Zde byla představena její poslední kolekce, inspirovaná módou 30. let. Gratulujeme Jaroslavě Valové k získání prestižního ocenění Lady Pro 2012 a přejeme mnoho dalších obchodních úspěchů v příštích letech.